V minulém díle jste viděli. Vítejte u 17. dílu Krotitelů draků, kde já a moji kamarádi od divadla, filmu, seriálu a streamu hrajeme Dungeons and Dragons. Hele, já mám pocit, že nemáme jinou možnost, než prostě dojít na nějaký místo, odkud vidíme na celý město a tam tu kytku rycnout a uvidíme, co se stane. Tu trošičku světla prosvítá přes okna směrem do toho, vypadá to spíš jako obchodu s nějakým jako oblečením. A první, co vidíš je, co ti vidíš, že všechny ty figuríny mají na obličeji stříbrnou masku. Já se když jako zkusím jako projít a sundat masku jedný té figuríně. Ok, tak to sundáš. Je tam další maska stříbrná. Najednou slyšíš, nebo vidíš blesk, to to ozáří úplně silně. A najednou vidíš, že všechny se začínají pomaličku pohybovat. Kam se hýbou? Jako směrem k tobě. Tak já chci zkusit vyjít ven a chci se podívat, kde to jsem. Tak se snažíš normálně přesně jako dostat. A oni, protože to je sen, tak se ty normálně jakoby drží. A ty normálně já v ten moment zkusím jako zařvat. U mě to nefunguje, Krone. Ano, já slyšíš spousty hlasů, které to říkají. U mě to nefunguje, Krone. I jsme někde vzdáli, možná jsou třeba ještě za křižovatku někde dál. Vy agenti smyslovej, prostě jako strašně moc. A ty chceš jít nejspíš nahoru, jako dostat se tam, abys viděl, kde to je, a všichni tě drží. A celý ten sen jenom o tom, že se snaží vyškrábat nahoru, ale oni tě opravdu se snaží držet, aby se tam nedostal. Je ti to strašně nepříjemný. A dokonce vidíš, že ti za tu chvilku, co jsi tam byl, a normálně jdeš s tím kabátem potom dál zpátky do toho výtahu, tak vidíš, že máš jako vlastně takovou jako vyrážku, nebo no spíš jako kdyby ses hrozně rychle spálil. Ale nedává to smysl, takhle rychle, prostě za minutu na sluníčku se nespálíš takhle. Je to jako kdybys byl 3 hodiny na sluníčku, za tu minutu se ti to stalo. OK. Takže jdou tím výtahem. Jo, jedu dolů. Já nejsem upír, ne? Nejsem mrtvej. Nejsem upír, vole, okay. To je v pohodě. Jsou trochu špičastější. No dobře, a co budeme s tímhle dělat? Nic, jdeme, prostě půjdeme. Plán je stejnej, kdyby se cukal, tak ho prostě přitáhnu mečem, jako nemám na to, jako tady. Teodore, kdybychom to náhodou přežili, Teodore, no. Jedna rada, protože jsi mi párkrát pomohl a zachránil život. Utíkej. Uteč co nejdál ode mě. Dostaň se co nejdál ode mě, protože já tě jinak doženu a zabiju. A nebudu to já, kdo tě zabije. Okej. Okay. Asi jdeme nahoru, no. Okay. Takže vychází to normálně jakoby po schodech a fakt je tam taková jako veliká věž. Vy vidíte normálně, jdete kolem toho a vidíte opravdu velký jako mechanický přístroj, jako jak funguje ten orloj. Kolem něj jdete a vidíte nahoru a opravdu vidíte kolem sebe celý ten prav. Vezmu tu kytku a zkusím ji jenom jako lehce vlastně, jako ještě ji úplně nezlomím, jenom ji lehce jakoby natrhnu. Okay. Tak najednou vidíš, jak z toho vlastně jako nahoru jenom dělá takový jako divný vítr směrem nahoru, chvilku jenom. A jakož ti to rozevlává vlasy a nic se neděje. Vy vidíte, že všechny ty okna, co jsou kolem, začínají normálně tím větrem tak jako mlátit o sebe. Vidíte, že některý z nich se vysklí, vidíte, že některý ty lidi začínají vlastně jako povykovat, že takhle najednou nečekali, že jako přijde bouře. Začíná na vás doopravdy z ničeho nic pršet. A no, jako není to, ne. Není to na vás ne, dobře, na ty lidi kolem, děkuju. A není to jako fakt normální déšť, ale je to jako, že doopravdy jako padají lana těch deštů, prostě jako do těch kapek prostě jako na ty lidi. Je to fakt jako najednou úplně strašný slejva. Některé ty blesky, tak najednou jakoby nedostanete ten adekvátní odpověď toho hromu. A jsou to všechno vždycky ty blesky, které jdou do jednoho místa a vy ho odsaď vidíte. A vidíte, že to je asi 300 metrů od vás. A zkusím prohledat, běhnout tam a začít prohledávat, jestli tam najdeme nějaký poklop dolů nebo něco. Vidíme nějaký dveře nebo něco? No, přesně. Je tam brána, kovová brána. Vidíte, že jakoby teda Teodor se začíná, jakože to chce... Dobrý, že chce tak já čaržuju přímo do ní taky, a jdu ramenem. Okay, a jí prorazím, jsem nasraný, jdu. Okay.
Ale hodně se jenom atletiku nebo něco? Se zlatou mi oči a detekuju jako magii kolem, abych věděl případně kam se kouknout. Takže, ty čáruješ a vlastně to jenom takhle spadlo, což to zábradí. Tak jsme tady kreténi! Ale v tu chvíli tohle slyšíš na Ulrika, Alfrede, a ty zjišťuješ, že tohle celý je iluze. Velká, silná iluze. Stop! Já to zjišťuju. A najednou, a teď je to na divácích, to totiž není barák jednopatrovej, to vypadá úplně jinak. Ale na tom, na čem to je, zatím nevíte, na čem diváci, tak jsou, jestli se nepletu, 4 různý chrliči, který po vás půjdou, protože jste spolupili do jejich jako území. Ty, protože jsi první na iniciativě a nemůžeš být překvapená, tak ty jediná můžeš jednat v tom kole a vidíš, že se z obou dvou těch stran, tam dál nejspíš jako pokračuje ta budova, akorát teď to neukážu, tak se snáší tyhle ty dvě děsivé skulptury. Najednou vidíte, že z toho pak jako zbylo torzo, tady z té divné věci, která se jako dotkla toho Krona. Nemá to nohy, teď jenom to padlo na zem, nemá to už ani nohy, a jenom tak jako se to tam jako divně furt hejbe a snaží se to něco dělat, ale furt to žije, ale to víceméně neškodný a bezbraný. Vidíte fakt Krona jako úplně nasranej a dvěma těma ránama byl prostě fakt jako celý rozštípal. Tak to nedal, teď nenosíš vyděšený i ty. A vidíš, že všichni vidíte, že jediný, kdo není tím vůbec vyděšený, je Ulrik. Na co málo? Byl... Co? 14 je málo? Je. Okay. A útočí zase dál a útočí na Ulrika. Jako ty drápy zastavily a je to tak, jak kdyby narazil na nějakou bariéru. A vlastně přesně přejeli a vůbec nic to jako neudělalo. A vy vidíte u Ulrika, jak má zase ty kouřový oči, který jste viděli na začátku, když jste ho viděli teď nově. A pojď Ulriku. Hele, já útočím tím Warhammerem. Tak jsi to rozstříštil na padryť, vidíš, že normálně najednou to jako, že to bylo, jakože jsi toho praštil, ale máš pocit, že jo, samo od sebe. Jo, plus ještě rage teda, no, vlastně ještě rage. Plus dva, ještě. Takže plus dva, plus dva, takže ještě. Tak se to celý najednou jako rozpadlo. Okej. Okay. Vy všichni jenom slyšíte, v tu chvíli, kdy dal tu ránu, tak slyšíte jenom takový to jako, představte si, že jste v hospodě a spousta trpaslíků dělá. Kasaj, kasaj! A to normálně slyšíte úplně všichni jako kolem. Já mám asi problém. Já furt držím to kouzlo teda. Jo. Já mám pocit, že se mi někdo snažil jako trošku vesrat do toho kouzla. Jakože někdo se snažil přesměrovat ten můj útok na někoho z vás. Já vezmu to kladivo, jdu k těm dveřím. Okay. Mrdnu do toho. Okay. Do toho mrdneš a ty dveře se celý rozletí. A v tu chvíli, když se rozletí, tak najednou slyšíš takovou zprávu. Ulrik, pozdravujem. Posílám ti tuto zprávu, protože mám chvilku čas. Chcel som ti len oznámiť, že u nás v Lantare sa problémy trošku kopia, ale zatiaľ to zvládame. Čo sa týka vzťahu s mojim otcom, tak myslím si, že pochopil, že nie som až taký kazí svet. Dôveruje mi čoraz viac a moje diplomatické schopnosti sa čoraz viac zlepšujú a začínam byť stále váženejší a váženejší. Teda, to si aspoň myslím ja, však ma poznáš. Čo sa týka malého Bjorniho, má sa dobre. Pomaly ho učíme, čo a ako a dávame na ňo pozor. Jedna taká malá vec, ktorú by som ti chcel povedať. Akékoľvek rozhodnutie urobíš, mysli na malého Bjorniho. Bol by som nerád, keby musí malému chlapcovi rozprávať zlé príbehy o tebe. Len to som chcel. Tak sa drž a dúfam, že sa ešte uvidíme. S pozdravom, Salazarus. Najlepší diplomat v kraji. Okay. A to jakoby vy nevidíte, ale prostě jako najednou tohle ti prošlo jako hlavou, jo. Rozmátil jsi ty dveře a najednou před sebou vidíte ta celá iluze vlastně funguje jenom navenek. Vy zjišťujete několik věcí. První je, že vám dochází, že jste jako v obrovským, krásným kamenným chrámu.
s velkýma oknama, má tam jako lomenou klenbu. Dokonce teďkon z těch oken, tam jsou jako různý vitráže, tak vidíte, že tam jsou vnější pilíře, prostě jako pak velký gotický chrám. A u těch dveří, ke kterými si se chcete jako dostat, tak tam vidíte jenom, že na takovém jako zase kamenném piedestalu, tak je taková jako skleněná truhlička a v ní je pár mincí a na ní je jenom napsáno jako, jako kovovým takovým jako nápisem přes to sklo, tak je napsáno darujte na podporu Sakara. To je všechno, co Sakara? Vidíte. Hm. Můžete se dál stát. Kdo to říkal? Sakarův chrám. No to neznamená, že bezejmený je Sakar, že jo? Vytáhnu minci. Hodím ji dovnitř. OK. Tak ta normálně spadne. A vy cítíte jenom tak jako... tak jako lehký chvění celého toho chrámu. Není to nic hroznýho, není to zemětřesení. Jenom jako fakt je to takový jako rumbling, takový jako najednou prostě pak slyšíte jenom jako zvláštní zvuk. V momentě, kdy Theodor hodil tu minci dovnitř, a ty Alfrede víš, že najednou všude je nekromantická jako magie, a ty víš, že najednou jenom z toho, jako z té, jako to, kam se dávají ty mince, to znamená z té jako malé krabičky, a zároveň jako kolem, co to udělalo, byl to jenom jednoduchý, krátký impuls, tak to bylo vlastně jako by divine magic. A vzadu v tu píle, tak slyšíš jenom takový jako prostě takový jako děsivý jeky. A v tu chvíli, ty tam láduješ tu peníze, vy ostatní jste u té urničky a najednou Alfred je mimo. A připadáš si, že jsi někde úplně nově. To už jednou si ho vlastně viděl. Yep. Bohužel. Kolem tebe víří magie. Jakoby vidíš normálně viditelný jako výboje, které jsou jako všude kolem tebe. A máš pocit, že tě tak jako vlastně nemoc na sílu, ale doopravdy tě drží to tělo, aby se nemohlo moc hejbat. Jakože musíš dělat strašně velkou sílu, aby se třeba jako pohnul jenom trochu hlavou. A najednou se ti začíná dít to, že, a to potřebuji od tebe, jak to jakoby vypadá, já jediný, co přidám, je, že se začínáš jako dusit, a začínáš mít, protože všude je strašně moc magie. Tak ti vstávají chlupy na rukou, na nohách, začínáš se jako dusit. A jak to vypadá jako dál, ještě ta tvoje alergie? No rozhodně mi není dobře, mám pocit, že asi začínám i zvracet v ten moment. Okay. Rudnou mi asi, tak vyskakují pupínky na rukou. Pravděpodobně, protože to prostě je všude kolem mě, já na to, tohle nejsem zvyklý, tohle jsem nečekal, jako když jsem na to měl reakci, tak to bylo v rámci třeba jako, že jsem něco šáhnul nebo tak. Jo, a to je nasycený, celý ten vzduch jako... je nasycený magií. Ale a najednou se... vidíš, že normálně nemusíš nic dělat, pak mi řekni, co děláš, ale najednou jenom v tu chvíli a řekni mi, co jdeš dělat, ale najednou ta reakce alergická jako povolí a ty se zase jako volně nadechneš. Mhm. Zkusím myslí zapátrat, jestli jsem schopný došáhnout na pána. OK. Tak si hoď prosím tě na záchranné, na... Hoď si jenom na moudrost, stejně jako to dělal Theodor, prosím tě. Málo, 7. OK, tak necítíš vůbec nic. Není tady, evidentně. A to by se stává zvláštní věc, ty po první v životě necítíš strach. Ani nenávist z magie, ale cítíš tu její velkou sílu. Lákavou, smudnou. Najednou, vlastně jak jsem ti říkal, že ty výboje, že tě jako nějakým způsobem držely, tak se můžeš i hýbat. Přestože, a to je důležitý, jakoby jsi v takovém zvláštním prostoru. Ty vlastně nevíš moc, kde jsi, dokonce nedokážeš ani říct, všude jsou jenom ty magické výboje, ty nedokážeš ani říct, kde je nahoře a kde je dole. Najednou vidíš jakoby dvě, za těma magickýma výbojema, vidíš dvě velikánský, zeleně zářící oči a jsou to skoro 100%, protože jsi už viděl předtím podobné oči a to mstitele, tak tohle jsou taky dražší oči. Mm-hmm. A najednou vidíš, že přes ty výboje, tak se nakloní až úplně k tobě velikánská hlava, ta se před tebou zhmotní a je celá měděná. Takže je to teda... Já jsem ochránce. Nabízím volnost před magií. A pokud se rozhodneš ochránce,
jako mstitel se jmenuje mstitel, já se jmenuji ochránce. Pokud se rozhodneš pro mě, dostane se ti síly, o jaký se ti nikdy ani nesnil. Pomož mi zničit Sakara. Pokud ne, tak já nejsem mstitel. Pokud ne, tak ne. Ty máš na výběr, já ti dávám možnost výběru. Co z toho budeš mít ty? Pomož mi zničit Sakara. Stejně jako chce mstitel, ale potom mi pomož zničit mstitele a techniku. Techniku, která celý tenhle konflikt, kdy jsi na téhle zemi začala. Techniku, u které hrozí, že konflikt na téhle zemi ukončí, ale jednou provždy. A pak najednou normálně slyšíš jako hlas toho mstitele. Ochránce! To je moje zřídlo! Opravdu? Odkdy za ně rozhoduješ ty? A ty normálně najednou, před tou oponou vlastně těch magických výbojů, tak doopravdy jako v cestě do pravěku, tak vidíš najednou, že přiletí jeden ten drak a ten druhý a vidíš jenom siluety a najednou ty dva obří draci, tak se normálně mezi sebou začínají o sebe jako být a ten mstitel tak řve: jsi můj, řekni, že jsi můj! A slyšíš jenom během té bitvy: stačí se jenom rozhodnout a říct, že patříš mě. A najednou se probudíš a jsi zpátky tam a vy vidíte všichni, že spadnu na zem. Alfrede, dobrý? Já budu klečet u něj a snažit se ho probudit. Alfrede, nenarostla ti hlava. Nepoužil jsem to. Alfrede, co se stalo? Právě se o mě poprali dva draci. Očividně jsem... To slyším poprvé, ale jsem něco jako zřídlo pro ně, něco skrz co můžou komunikovat. Co je ochránce? Znáte ochránce? Víte, co je jako zač? Já jsem si totiž vzpomněl na draka podobného, o kterém jsem mluvil, že je tvůj pán, ale funguje naopak. Jestli jsou dva, tak to najednou dává smysl, já jsem to doteď nechápal. Jeden ale... nenávidí techniku. Magii a druhý techniku. Ano. Jakoby, jasně. A oni se o tebe perou? Oni se o mě perou. Okay. Oni oba dva chtějí, abych zničil Sakara a pak chtěli zabít jeden druhýho, protože přesně mají otočený ty světy. Každopádně teď Ulrik, tak najednou a vykopne dveře. A já vám popíšu, co vidíte. A vy najednou vidíte velikánskou vstupní chodbu s takovým jako půlkruhovým schodištěm a balkonem. Na stěně, to se vyděsíte, ale vidíte kokony, takový jako připevněný nahoru. Vypadají trochu jako lidský, vysvětí jako vzhůru nohama. Na zemi je spousty masa, krve a kostí a vám dochází, že tohle to jsme spíš celou dobu cítili, když jste byli v té místnosti.